můžete si to polít něčím, ať vám to lépe chutná. Takže 30 knedlíků a kdo první sní všech 30 knedlíků, co je před váma v té míře, tak se stává vítězem. Takže ještě chvilku, než se připravíte. A můžeme to startovat. Takže se připravte, budeme odpočítávat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a jedeme! Dívej se, a každý tak relaxí. Ať je všichni tam na lajcu. Vlastník to chutnává. Jak někdo schoval. První to vzal do ruky, konečně.